Cestuj zdarma, ale vždy první třídou. Exotické destinace po celém světě na dosah. Toužíš po cestování? Chceš poznat svět, cizí kultury, exotické jídlo? Mít prostě více ze života? Chybí ti však peníze, nebo se potýkáš s nedostatkem času, anebo rovnou obojím? Ukážeme ti, jak můžeš cestovat na exotická místa dokonce zdarma a přitom mít dost času na ochutnání jídel, poznání lokálních míst, lidí a kultury. Protože cestování není nikdy otázkou peněz. Nýbrž odvahy. Cestování má bezesporu mnoho přínosů a výhod. Co ale dělat v případě, že ti chybí peníze, čas anebo rovnou obojí? Když se řekne cestování, většina rodin funguje podle následujícího scénáře. Společně si sednou a zapřemýšlí o tom, co by se asi tak rádi viděli nebo zažili, jaké místo by rádi navštívili, pak vyberou destinaci, která je úměrná jejich příjmům a možnostem, vezmou potřebné finance nebo je našetří a poté rezervují a objednávají. Vybrané destinace jsou většinou místa, kde buď ještě nebyli, nebo naopak jedou tam, kde to znají a jezdí na ně opakovaně. Běžný scénář, dle kterého většina lidí své dovolené organizuje. A i my jsme to tak do jisté míry dělali. Zejména do chvíle, dokud jsme neměli dostatek času a peněz na to, abychom to mohli udělat jinak. Co kdyby však existovala možnost, jak cestovat a neplatit za to vůbec? Zní to jako sci-fi? Nemusí to tomu tak být. Protože existuje možnost, jak zažívat luxusní cestování a dovolené v první třídě, v pěti hvězdách a často pěti hvězdách plus a užívat si skutečně exkluzivních exotických destinací, ale to není vše. Spolu s tím budeš mít kompletně zajištěné stravování a konzumace nápojů bez omezení, v podstatě cokoliv, co si představíš nebo vymyslíš, že je možné. Rozhodně však také nebudeš ochuzen o žádné zážitky, jako například od jízdy autem v poušti, přes jízdu na koních či velbloudech, nebo třeba plavbu lodí k vodopádům či romantickou večeři při svíčkách, návštěvu Disneylandu se svými dětmi, nebo třeba zipwire, a nebo potápění v moři. A k tomu všemu se o tebe a tvou prvotřídní péči postará osobní asistent. Ano, skutečně, vše v prvotřídní kvalitě, luxusu a bez jakýchkoliv omezení. Skutečně? Kroutíš hlavou a říkáš si, jak je to možné? Ano, je to přesně tak. Dovolená zdarma je pro tebe možná. Potřebuješ však splnit určité podmínky a kvalifikace. Pro pětihvězdičkový luxus plus a život v první třídě bude potřeba pracovat. Jak asi správně tušíš, v reálném světě, stejně tak jako v životě, neexistuje nic takového jako oběd zdarma, natož tak dovolená. Cokoliv, co chceme jako lidé získat, má svou cenu. Ne vždy nutně musí jít o cenu v podobě peněz, ale i tak to vždy něco stojí. Bez práce opravdu nejsou koláče. A stejně tak je tomu i v případě dovolené zdarma. Cestování a pobyty v exotických místech světa existují zdarma. Nicméně tato dovolená, která nestojí peníze, žádá úsilí a odvahu. Prostě a jednoduše, pro získání luxusní dovolené návštěvu exotických krajin, cestování po celém světě a nevšedních zážitků, nepotřebuješ nutně investovat peníze, bude to však vyžadovat vyhrnout si rukávy a odvést kus práce. Cestování po celém světě sice nebudeš platit penězi, ale i tak má svou cenu. Cenu v podobě odvedeného úsilí, výsledku a ochoty učit se. Dobrou zprávou je, že když na tuto cenu přistoupíš a naučíš se nové věci a odvedeš potřebnou práci, tak se dostaneš nejen k luxusnímu cestování do exotických destinací po celém světě a dovolené zdarma, ale zároveň tak získáš život v první třídě, život bez omezení a hranic. Jestliže tedy přiložíš svou ruku k dílu, výměnou za to, že budeš zažívat dovolené v pětihvězdičkovém luxusu plus, ale nejen to, protože to má mnohem více výhod, tak je zbytek této stránky a tohoto videa pro tebe. Jestliže tě zajímá, co bys přesně dělal, klikni na odkaz níže pod videem a prozkoumej celou stránku. Jestli je to něco přímo pro tebe, nedokážeme říct. Přesnou odpověď budeš muset najít uvnitř sebe sama. Svou odpověď budeš muset najít uvnitř sebe sama, protože nikdo jiný kromě tebe přesně neví, co je pro tebe důležité, čeho chceš v životě dosáhnout a co chceš postupně více a více zažívat. Stejně tak nikdo neví, jak si představuješ svůj vlastní život bez hranic. Jen ty to víš, jen ty to dokážeš přesně definovat. To, co však může být zajímavé, je položit si několik dodatečných otázek a udělat si uvnitř sebe sama pořádek a jasno. Polož si tyto upřímné otázky a najdi své odpovědi. Jak hodně je pro tebe důležité cestovat bez omezení peněz a času? Jak moc toužíš potom mít své vlastní podnikání, nad kterým budeš mít plnou kontrolu, mít něco svého, co ti bude moci rozvíjet, co budeš moci rozvíjet a hýčkat si? Jak hodně by se ti zamlouvalo mít své vlastní podnikání řízené z domova anebo na cestách po světě ze svého mobilního telefonu? Jak by se ti líbilo, kdyby ti to tvé vlastní podnikání generovalo opakující se příjem, který by ti
umožnil cestovat bez omezení peněz, času, hranic. Jak hodně toužíš potom mít více volného času na cestování, na sebe sama, na své koníčky, na svou rodinu a na nejbližší? Jakou hodnotu pro tebe má tvá vlastní finanční nezávislost či stabilita? Jak by ses cítila, když bys měla více svobody a dělal si věci podle svých vlastních pravidel, termínů, přání? Jak hodně tě zajímá osobní rozvoj a možnost pracovat na sobě, osobně se rozvíjet a každý den se zlepšovat a překonávat svá omezení? Je snad něco lepšího, než cestovat, setkávat se s novými lidmi, poznávat nové kultury a zároveň pomáhat těm, kteří o to stojí? Co by pro tebe znamenalo možnost zabezpečit se na důchod nebo vytvořit dědictví a díky tomu zabezpečit svou rodinu a děti? Je to něco, ohledně čeho jsi skutečně seriózní, nebo si s tím prostě jen hraješ tak jako většina lidí? Na většinu z těch věcí se nedá dát v podstatě žádná cenovka. Ale jestliže je to něco, co je pro tebe velmi důležité, klikni na odkaz níže pod tímto videem a přečti si a prozkoumej celou kompletní stránku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji ti hezký den.